Dalším bodem programu, a to bodem 6. je zpráva kontrolního výboru. Poprosil bych předsedkyni. Jenom velice krátce. Zpráva byla rozeslána v podstatě kontrolního výboru, se sešel dvakrát, jednou na mimořádném jednání, kde se řešil podnět zastupitelky paní inženýrky Petry Leškové a potom na řádném, kde tedy řešil splnění těch jednotlivých bodů z jednání zastupitelstv a rady města. Ty body, které pokračují, tak pokračují, je tady veřejnost, tak tedy, aby veřejnost věděla, jednání zastupitelstva pokračují body, které se týkaly tvorby jízdního řádu, potom umístění mobilního WC a oživení lidské poplavky. Dále potom pokračoval v té době, tedy se řešila znalecký posudek v lokalitě Koupaliště a rozšíření území náměstí. Jinak, co se týká jednání rady, tak tady pokračuje záležitost lidské náplavky v navázání na pracovní jednání z zastupitelství města. Dále potom pokračuje dále situace v základní škole a dále potom ještě jako poslední věc, byla tady žádost manželů Títěrových, kteří ještě si nechávají pro ten svůj účel odkoupení pozemku zpracovat geometrický plán. Děkuji. Otvírám diskuse ke zprávě kontrolního výboru. Není tedy diskuse usnesení 6. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu kontrolního výboru ze dne 18.7. roku 2016 a 5.9.2016. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 14.